Děkuji, děkuji. Krásně jste to uvedla. Krásně jste to uvedla, já bych to neuvedla asi lépe. Přesně budeme se tady v tom workshopu se budeme věnovat tomu, jako vlastně, jaké konkrétní techniky lze použít pro vlastně to formativní hodnocení, jaké lze uplatnit, případně na co si vlastně dát možná někdy i pozor, když zavádím ty techniky. Ale zkusíme to propojit právě s těmi konkrétními strategiemi a otázkami, jak byly nastíněny v tom úvodním setkání. A než se do toho pustíme, tak mám pro vás otázku, jaké vlastně, v chatu už najdete odkaz na Mentimeter a tam na vás čekají dvě otázky. Jestli ve své vlastní výuce, tedy ti z vás, kdo učí, na jaké strategie toho formativního hodnocení kladete důraz a popřípadě, co vlastně z formativního hodnocení využíváte? Děkuji za hlasování. A děkuji, že jste se takhle zapojili. Vidím, že asi vede, že vede právě to poskytování zpětné vazby, což je pravda, že v té online výuce teď je to takové, nechci říct nejdůležitější, ale je to tou nejběžnější součástí. Možná se tady podíváme na tu druhou otázku. A tady se nám ukazuje zpětná vazba a sebehodnocení. Pravděpodobně hodně se věnujete sebehodnocení. Čím větší to slovo je, tím častěji bylo zadáno. Tudíž propustky, to jsem ráda, že se tady objevují propustky, o nich bude dneska řeč taky, takže budu ráda, pokud budete sdílet své zkušenosti a jak to třeba děláte vy. A to je nesmírně obohacující pro všechny. Vidím tady důkazy o učení, výběr obtížnosti, stanovování cílů, metoda insert, která se váže k kritickému myšlení, reflexe na konci hodiny asi, sebehodnotící dotazníky, hodně se toho váže k sebehodnocení, rozhovor. Vrstevnické hodnocení, tříbarevný test, losovátka, tiché signály. Tak moc krát děkuji za hlasování. Možná ještě nechám chvilečku se nad tím i ostatní zamyslet, třeba kteří ještě nedostali prostor. Individuální barevné kelímky. Tak o nich bude řeč a budu ráda, když pak budete sdílet vaše zkušenosti zrovna s barevnými kelímkami. Kelímky. Diskuze, náhodné vyvolávání. No tak je vidět, tak uvidíme, jestli vlastně pro některé z vás možná tady zase až tolik novinek dneska nebude. Tak moc krát děkuji za hlasování a pojďme se tady podívat, jaké ty konkrétní techniky mohou být. Děkuji tady všem za odpovědi a já možná tady ještě pro jistotu shrnu třeba pro ty, kteří nebyli právě na tom úvodním setkání, o čem vlastně bude řeč, do jakého rámce to budeme vlastně jako zařazovat. A to je tedy, to jsou ty otázky, kam směřují, kde se právě nacházím, jak se dostanu k cíli, jak formují vlastně to formativní hodnocení a ty čtyři strategie. Třeba Dylan Willem rozděluje ještě tu aktivizaci žáka na dvě další, ale vlastně je to o nějakém tom stanovování cílů, hledání důkazů, které může mít různou podobu, poskytování zpětné vazby především učitelem a nějaká ta aktivizace žáka, ať už v tom procesu hodnocení nebo zapojování do toho plánování, do zapojování vlastně do výuky a především jako zdrojů vlastního učení, že vlastně žáci se učí navzájem i vlastně s tou svojí reflexí. Pojďme tedy tou první technikou, která je hodně spojovaná s formativním hodnocením, je žádné ruce nahoře. A tady vidíte losovátka a s tím spojená losovátka, říká se už pachtičky, dřívka. A je to o tom, že vlastně žáci potřebuji zjistit nějak u žáků, jak na tom jsou, kde jsou jejich
Vlastně celý ten webinář bude hlavně o hledání důkazů a jak zjišťovat vlastně na tom, jak ty žáci jsou, protože poskytování zpětné vazby jsou věnovány nějaké ty jiné workshopy. Například o sebehodnocení, myslím, tam je také jiný workshop, tudíž dneska tady v tom se zaměříme hlavně to hledání důkazů, ale vlastně jaké to hledání důkazů má pak dopad na ty ostatní techniky. No a tím jedním je vlastně zjišťování toho, jak tady na tom ty žáci jsou a třeba pokládáním otázek. Takový běžný postup potřebuji zjistit vlastně ve výuce, co ty žáci ví, jestli mi rozumí, položím otázku. A jednou z těch možností je se neptat jednotlivých žáků, teda ptát se jednotlivých žáků, anebo se ptát všech najednou. Tak pojďme se podívat na tu situaci, kdy se ptám jednotlivých žáků. A to je, že je vybírám náhodným výběrem, protože ta strategie toho hlášení je považována za vlastně neefektivní, když vybírám žáky podle toho, kdo se jak hlásí, protože se většinou hlásí ty, kteří ví, nebo kteří si myslí, že ví, hlásí se takový ty extroverti, kteří potřebují odpovědět téměř za každou cenu. Já někdy také vyvolávám podle toho, že vlastně třeba potřebuji tak nějak jako rychle odpovědět na tu otázku, že chci dál, jako, že vlastně chci jenom, aby odpověď zazněla a potřebuji jít dál, nebo naopak chci někoho nachytat na švestkách, že třeba nedává pozor. A vlastně tohle jsou takové strategie, které nejsou úplně efektivní v tom vyučování, protože žádný ten učitel, ani vlastně výzkumy bylo dokázáno, že není schopen vlastně vyvolávat svým způsobem jakoby spravedlivě. Že vždycky vyvoláváme podle nějakého kódu a neumožňujeme vlastně všem žákům se zapojit. A proto formativní hodnocení doporučuje vlastně postup žádné ruce nahoře, kdy vyvolávání žáků pomocí náhodného výběru nějakých losovátek, třeba špachtličky, že mám napsaná jména na špachtličkách nebo mám napsaná nějaká čísla a vybírám podle nějakého seznamu v třídnici, nebo může být v online výuce jsou různá kola štěstí, vlastně elektronická, která pravděpodobně budou v té online výuce daleko přitažlivější než vybírání vlastně špachtliček před kamerou. Ještě se možná vrátím, jenom jaké vás napadají s tímto problémy? Nebo co by měl člověk dodržet, nebo jaké vás, jak meze, limity tady toho. Když vlastně budu vybírat žáky náhodným výběrem. A teď případně poprosím, pokud se třeba objeví nějaké, nebo já se tady chat možná zobrazím sama. Pokud máte chuť, klidně se odmutujte a mluvte. Na tuto otázku zodpověste. Můžete rovnou. Můžete přihlásit. Občas ty špachtličky vrátit zpět, aby neusnuli, jako že už nebudou. Děkuju. Ono je nutné vracet po každé zpátky. Vlastně jakmile je budu dávat na stůl vedle, jakmile budu odkládat vlastně mimo, když teda vezmu ty špachtličky mimo tu skleničku, tak oni budou vědět, aha, tak já teď jako vyvolaná nějakou dobu nebudu, takže mi to nebude fungovat. Musí se vždycky vrátit zpátky, učitelé to třeba řeší tak, že vlastně odebírají špachtličky ze strany a dávají doprostřed, aby to jako rotovalo. Ještě vás něco k tomu napadá? A jestli můžu vstoupit do toho, tak já si myslím, že se může stát, že budou vyvoláváni jenom někteří žáci a některý se vůbec nedostane. Takže. Vlastně ani, nevyvolám jako všechny, že vlastně se nezajistím tu rotaci. Ano. To se může stát, to se stává i při vyvolávání. Asi jo. Slyšela z jiné školy, že někteří žáci v kabinetě vytahli to svoje jméno a ty učitelce to třeba trvalo jako 3 dny, než si všimáš, tam to jako jedno jméno chybí. Takže to není ojedině. Děkuju za sdílení téhle zkušenosti, to jsem ještě neslyšela, tak to se asi stává. Může tak asi záleží pak, co se s těmi špachtličkami děje. Tak děkuju za tohle zkušenost. Někdy dokonce můžu teď, hned vám dám slovo, teď mě napadá zase naopak z druhého polu, že i přesto, že to je náhodný výběr, až ty žáci vidí, že vlastně to vytahujete vy, tak stejně to můžou považovat za nespravedlivé, že určitě to máte nějak jako tam označené a že vlastně chcete vybírat ty žáky, tak pak to třeba nějací učitel řeší tím, že vlastně vybírají ty žáky, že to vlastně dají do ruky žákům.
před, jako před jejich očima, ale vlastně, že to, že to vlastně vybírají žáci a určí třeba nějakého losovače a řeknou, tak prosím, Adame, dřívko a vlastně tak nějak. Pak je přesně, je to nutné občas ty techniky nějak upravit pro to, aby to sedělo pro tu třídu. Napadají nás ještě nějaké limity? Tam ještě někdo vlastně začal mluvit? Výden. Já jenom, že mám v každé třídě nějakého žáka, ne-li dva, kteří nepromluví vůbec a před třídou už vůbec ne. Třeba vůbec nejsou schopni, že neustále mlčí. Že se bojí, ne? Možná, že no, se, i to bojí, je možné, taky, ano. Nebo prostě nemluví. Výborně, děkuju za tenhle komentář, k tomu jsem se tak trochu chtěla dostat. Jak tohle řešit, anebo... já položím otázku a může se opravdu stát to, že ten žák neví tu odpověď, tak jak vlastně, jak případně vyřešit tuhle situaci? Třeba někdo, kdo to používá, tak jak ji řeší? Nebo já teda nechávám třeba napovědět spolužáka, ne, aby spolužák to, takový ten přítel na telefonu, nebo dát možnosti, vyber si z těchto dvou, v podstatě takový ten milionář, no, jako ty možný nápovědy. Určitě. Ale jako pokud možno se snažím jako nenechat je vytlouhnout bez odpovědi. Jako když opravdu neví, tak aspoň potom nakonec tu správnou odpověď musí zopakovat. Přesně tak. Děkuju, moc krát děkuju. A pokud chci, aby mi to bylo... Vy už směřujete k tabulkám, asi může ještě k těm špachtlím? Jo, povídejte. Děkuju. Poslední komentář. Jakože ta nahodilost pro žáka, to je velmi vítané. Na druhou stranu já jako učitel ztrácím tu možnost nějakého záměru, nějaké cílené otázky na konkrétního žáka. Děkuji za tenhle komentář. No, tady je otázka, proč bychom měli cílit nějaké otázky na konkrétní žáky. Vlastně, co tím chceme jako docílit, že? Ono, pokud... jo, teď to vlastně zase nechci nějak, jak to říct hezky, ale vlastně nemyslím si, že je třeba správné, aby lepší žáci získávali těžší otázky a horší žáci jednodušší otázky, že vlastně každý by měl, ty otázky mají podporovat jejich přemýšlení o tom učení a tudíž ta myšlenka toho formativního hodnocení je taková, že vlastně bychom neměli rozdělovat otázky podle toho, jací žáci na ně odpovídají. Má tady ta vlastně metoda má zajistit určitou i pozornost žáků. A tu, jak tady říkala paní Jindra, že vlastně nesmím nechat ty žáky říct nevím a nechat je vlastně neodpovědět. Pak mi to zase nebude fungovat, protože oni vědí, aha, no já jenom řeknu nevím a můžu vlastně můžu spát dál. A vlastně zajistit to nějakým přesně, jak tady bylo zmíněno, přítel na telefonu nebo právě ty žáci, kteří se třeba bojí před třídou mluvit, tak to může někdo říct za ně, můžu jim dávat nápovědu, můžu dávat 50-50, dát jim možnosti vlastně zeptat se několika dalších žáků a vždycky se vrátit k tomu žáku, tak co si o tom myslíš, která odpověď ti připadá správná, nebo zkus to ještě nějak rozvést. A nebo vlastně je takovou další technikou formativního hodnocení je mysli, prober s partnerem a vyslov předem všemi, že nejdřív a položím nějakou ale obtížnější otázku. Ona většinou to nejsou otázky, které míří vloženě na nějakou reprodukci nějaké znalosti, na zopakování něčeho, ale na ně, aby se ty žáci nad tím museli zamyslet, tak nechám je to probrat ve dvojici. A v tu chvíli už se ten žák třeba nemusí cítit, když to nevymyslí ani v té dvojici, nebo dokonce ani ve skupině, tak už se vlastně ten žák nemusí cítit tak hloupě, že vlastně neumí odpovědět. A zase jim dává možnost být zdrojem toho učení sami navzájem. Nebudu to já, kdo jim řekne tu správnou odpověď, ale budou to vlastně ty žáci, kteří dohromady přijdou na tu správnou odpověď. Stejně tak ono, když vyvolává náhodným výběrem, nemusí být někteří žáci spokojeni, že se vlastně nedostanou ke slovu. Tudíž se třeba doporučuje dávat slovo až vlastně i těm nějakým dobrovolníkům po tom náhodném výběru. Když ještě se možná vrátím, tady při té technice je také dobré se zamyslet, jaké otázky pokládám. A ideální je pokládat vlastně takové ty otázky vyšší kognitivní náročnosti. Především třeba pro tu práci v těch dvojicích, abych prostě tu techniku vytěžila. No.
A někdy... Já se omlouvám, můžu si jenom rychlý dotaz, stručný? Prosím vás, my jsme zavádíme formativní hodnocení na škole a s kolegyní jsme se shodli, že vesměs nezaznamenali jsme, že bychom nespravedlivě vyvolávali žáky. Přistupujeme opravdu ke všem. Nicméně asi vycházíte z nějakých zkušeností, že existují učitelé, kteří jakoby preferují jisté žáky, ty vyvolávají a tak dále. A právě proto to formativní hodnocení. Jo, akorát já možná nechápu ten, možná asi jsem nepochopila úplně přesně dotaz. My se totiž pozastavujeme na tou podstatou. Pro nás je zvláštní žádné ruce nahoře, to chápeme, ale nechápeme, že existují učitelé, teď nemyslím, je to ve zlém, ale kteří nevyvolávají všechny děti. Že třeba se pravděpodobně asi zaměří na někoho. Vy jste ale to je tak, nemusí... Já teď na chvilku přeruším. To vůbec nemusí být cílené. To vůbec nemusí být cílené, že ten učitel vlastně vyvolává žáky, ale že třeba je to takový ten podvědomí, že vlastně blíží se konec hodiny. Já potřebuji, vlastně dávám jenom takové ty kontrolní otázky, jestli teda vlastně žáci pochopili. A automaticky můžu vybírat takové ty žáci, kteří mi na tu otázku odpoví. O kterých vím, že mi na tu otázku odpoví. Protože prostě potřebuji tak, jako aby to rychleji zaznělo, ale vlastně z těch výzkumů je dokázáno, že vlastně když odpovídají ty, teď já to tak neadekvátně rozdělím na ty lepší a horší žáky, nebo ty, kteří vlastně v tom předmětu to jako chápou více, tak oni vlastně ty horší žáci, ty pomalejší žáci vlastně z té interakce až tolik netěží. Pro ně ta interakce toho učitele je vlastně, když přijde otázka, odpověď, pro ně je to příliš rychle. Oni vlastně ani nestihnou promyslet tu otázku, nestihnou ani vlastně. Jak to říct, nestihnu vlastně jakoby zaregistrovat, o čem je řeč a vlastně nemá to pro ně až takový dopad. A máte pravdu, vychází to jako vlastně z výzkumu, z mnoha výzkumu, že vlastně učitelé většinou, když máte takhle třídu, tak málo kdo je vlastně schopen držet v hlavě, koho už vyvolal, koho ne a vlastně kolikrát koho vyvolal a že vlastně jako nevědomky, to není vědomě, že by chtěli vyvolávat nějaké jenom jako konkrétní žáky, ale vlastně nevědomky, že je vlastně velice těžké udržet takový ten přehled o tom, kdo je vyvolaný, kdo ne, obzvláště v těch větších třídách. A ono většinou, že to je nějaký vzorec a tím pádem ty žáci ho mnohdy i trošičku jako odhalí. No, tady se nám hlásí ještě pan Milan Telvák, tak jestli chcete slovo, ještě vám dám na chvilku slovo. Dobrý den, já jsem se chtěl zeptat, je, chápu tohle tu metodu žádné ruce nahoře jako vhodnou v případě, když v uvozovkách nás netlačí čas a je nějaký prostor pro diskuzi a tak dále. Ale v případě, že je to třeba na závěr té hodiny, slouží to k tomu procvičení té látky a vlastně vidět to, že ten žák tomu rozumí. Je to vhodná taky metoda pro tuhle situaci, když vlastně mám 10 minut na nějakou reflexi s těmi žáky a jestli vlastně ty žádné ruce nahoře aplikovat pokaždý, když pokládám nějakou otázku. Ta praxe ukazuje, že většinou to používám jako většinově, a nebo vůbec, že oni ty žáci to pak zase, já teda vlastně neznám učitele, kteří by to kombinovali, ale můžete to vyzkoušet, jako na druhou stranu, jako vyzkoušíte to, jestli to bude fungovat, jenom já spíš moc nerozumím té myšlence vlastně, proč na té konci hodiny, jakože by mě zdržovalo to losování. No, že by vlastně nějaká případně chybná odpověď toho žáka prodloužila vlastně tu odpověď na tu jednu konkrétní otázku, ale zase zároveň mi to přijde, že kdyby se to kombinovalo jako v uvozovkách taková dehonestace té samotné metody žádné ruce nahoře, že by to potom pro ty žáky nemělo takový smysl. Nemá, no uvozovky. Nemá. Ne. No, předtím varuju, že vlastně ten efekt nebude moc velký, jakmile to budete kombinovat. A vlastně stejně pořád nerozumím té myšlence, když vyvolám někoho náhodným výběrem a když vyvolám někoho jako vlastně cíleně, tak ta odpověď může být stejná. Že vlastně, prostě touto myšlenkou za tím formativním hodnocením je, že bychom měli zkusit aktivizovat každého žáka a tím pádem jako nevybírat žáky podle toho, co vědí. Jo, a dávat více, dávat méně otázek a více promyšlených třeba. No, právě třeba umožnit tu diskuzi, než vlastně otázka, odpověď, otázka, odpověď, otázka, odpověď. Super, tak jo, děkuju. Možná pojďme dál a já vám třeba dám ještě, protože tady budou zase další otázky určitě, jak vidím.
Tak pojďme dál, to jsem možná nezvolila úplně dobrou techniku na začátek. Nevadí, to nevadí, tak ho prostě, když tak toho nezvládneme tolik. Možná, ale někdy ty diskuze jsou daleko přínosnější než nějaké představování technik, o těch si můžete svým způsobem zase přečíst v knížkách. Odpovídání všech žáků najednou. Jsou takové tři základní metody, když vlastně chci získat vlastně nějakou tu reflexi od všech žáků najednou. Tak jaké jsou ty možnosti? Buď to jsou to gesta, kdy určitě znáte palec nahoru, palec dolů, kdy buď to, já tam za chvilku mám pro vás připravené nějaké příklady otázek, tak se k tomu možná ještě vrátíme, ale můžu to vlastně použít, buď to rozumíš, nerozumíš, vůbec nějaké vlastně jako v rámci sebehodnocení, jak aby vlastně si můžu vlastně pokračovat s tou výukou z pohledu žáka, jestli tomu rozumí nebo ne. A nebo třeba souhlasíš s tímto tvrzením a mít vlastně tvrzení vztahující se k nějakému tomu učivu a vlastně ano, ne. Někdo má úplně konkrétní gesta, třeba paní učitelka na prvním stupni z českého jazyka, vím, že měla gesta na každou, když probírali slovní druhy, tak každý slovní druh měl nějaké gesto, ona říkala jenom slova a oni ukazovali vlastně gestem ten daný slovní druh, ona měla přehled o tom, jak tomu jací žáci rozumí, tak tohle je vlastně také způsob. Mít úplně konkrétní gesta vztahující se k úplně konkrétnímu učivu, pak nějaká ta obecnější gesta vlastně na to, jako souhlasíš s tvrzením, nesouhlasíš, je to tvrzení správné. A nebo na porozumění učiva. Můžu mít vlastně počet prstů na míru porozumění učiva, žáci se mohou stoupnout, jít do dřepu a tak dále. Mohou se postavit na línii mezi tabuli a stěnu, vlastně na tom ukázat tu míru porozumění nebo zase míru souhlasu s nějakým tvrzením a tak dále. Pak mám stíratelné tabulky, které můžou vypadat takhle, anebo na těch vyšších stupních u třeba někteří učitelé si nedokážou představit takovéto tabulky používat třeba na druhém stupni, tak používají euroobal a tam zasuní čtvrtku. Také to funguje, to normálně ten fix na to funguje, nebo zalaminovaná čtvrtka a také na to jde jednoduše psát a stírat. Tam je dobré promyslet zase, jaké otázky pokládám, abych já, když mám 25 členů třídu, tak abych vlastně ty odpovědi byla schopná přehlédnout, aby to bylo pro mě zase přínosné. Vlastně nenechala jenom odpověď, ale aby to mě přinášelo nějaké informace. Doporučuje se, že by odpověď neměla mít více jak 5 slov, což i třeba z mého pohledu je hodně. Já bych to nebyla schopná přehlédnout vlastně celou třídu 5 slov na každé tabulce, tudíž je tam trochu více nutné se zamyslet vlastně, jakou odpověď používám. A zase tam ale můžu je použít k tomu, že tam nebudou vlastně ukazovat gesty, jestli souhlasí, nesouhlasí, napíšou to na tu tabulku. Je to úplně ideální třeba pro příklady nebo pro nějaké jedno slovo otevřenou odpověď, ale nějakým jedním slovem pro obrázky. Nebo to můžou být odpovědivé karty, které opět se mohou být obecnější, třeba ABCD, že dám žákům otázku, výběr odpovědi, oni mi ukážou jenom tu vlastně, kterou vybrali, která je podle nich správná nebo špatná. A nebo se můžu vázat k konkrétnímu učivu, jako třeba na prvním stupni mají Y a I, takže ukazují vlastně, že učitel říká slova a oni ukazují, které I tam patří. Můžu mít červenou, zelenou kartu, k tomu se ještě dostaneme v rámci semaforu a tak dále. Pojďme se podívat třeba, jak vlastně by to šlo s konkrétními otázkami. Například otázka, je toto věta správně? František navštívil ulici na Příkopě v Praze, mám ji napsanou na tabuli, nebo dokážu si to představit asi i v tom online, prostě, že vlastně jako na nějakém tom whiteboardu. A nechám vlastně žáky zahlasovat, jestli ať už palcem nahoru, palcem dolů, nebo červeným kolečkem, zeleným kolečkem, jestli si myslí, že je ta věta správně. A buď to může vzít jako rychlý přehled o tom, co teda ty žáci ví a neví, jak na tom jsou, jestli můžu jít dál nebo ne. A nebo to můžu rozvést jako třídní diskuzi a vlastně přizvat ty žáky k tomu, tak ti, kteří nesouhlasí, tak pojďte, opravte tu tabuli a vlastně takhle pokračovat dál, dokud na tom vlastně to nedovysvětlím a vlastně neproberu třeba znova. A nebo já to můžu udělat i jinak, můžu vlastně zkusit využít ty třeba odpovědové kartičky nebo tu tabulku a nechat je vlastně ty slova napsat na tu tabulku, opravit na tu tabulku, nebo vlastně vybrat jenom ty slova, v kterých jsou ty chyby. A zase to můžu buď to opravit, neopravit, je to to. Nebo můžu mít takovou, která už třeba vede trošičku víc k diskuzi,
nebo k nějakému, jako, kde už jde o tom ví, no a vlastně to je předtím taky, kdy já mám nějakou problémovou situaci a vlastně na výběr odpovědí a vlastně oni mi jenom kartičkou anebo napíšou na tu tabulku, ukážou vlastně to příslušné písmeno. A ideálně to může být zase taková rychlá klíčová otázka potom, abych já věděla, jestli můžu pokračovat dál, jestli ty žáci to pochopili nebo ne. A jenom vlastně rychle vlastně jim pak řeknu tu správnou odpověď a proč třeba. A nebo to může zase vést k té diskuzi, že já se zeptám toho, kdo vybral A, proč si vybral A, proč si vybral B, proč si vybral C, proč si vybral D. A vlastně zase to vlastně mi to zase přiblíží to myšlení těch žáků, jak vlastně vnímají to učivo a jak o něm přemýšlí. A pokud mám čas, je ještě ideálnější vybrat dva žáky A a dva žáky B, protože k tomu nemusí vést vždycky ten stejný myšlenkový postup. Nebo můžu mít takovou to, já vám třeba chvilku nechám se nad tím zamyslet, kde je ta chyba, kdy to zase je, to můžu nechat napsat na tabulku. A já můžu třeba udělat i to, že tady v těch otázkách položím otázku a buď to je teda rovnou nechám odpovědět, a nebo je zase můžu to nechat probrat v té dvojici. Ale pak už mi to nedává zase takový přehled. Ta chyba je v tom druhém řádku. A tohle vlastně už je pro mě asi jednoduše přehlédnutelné, když tohle uvidím na té tabulce, jestli ty žáci ví nebo neví. Tak, to jsou tady ty techniky toho odpovídání všech žáků najednou. Napadají vás nějaké situace nebo zase nějaké limity, něco, na co si dá třeba pozor, kdy to určitě vlastně bych se chtěla dostat k jedné, myslím si, že vás napadne, co třeba, nebo určitě to někteří z vás používejte, co učí na prvním stupni, tak poměrně tohle většinou používají, co se vám osvědčilo a neosvědčilo. Katko, já tady mám zajímavou otázku k této diskuzi v chatu. Jaká je alternativa těchto stíratelných tabulek v online prostoru? To je teďka poslední dobou takové aktuální. Jo. Paní tady zkoušela whiteboard.fi, ale žáci byli připojeni i z mobilních telefonů a pracovala se jim na nich nejlépe. Střední škola gymnázium, kamery až na výjimku nechtějí používat. Na těch vyšších stupních tyhle techniky zrovna v tom online prostě úplně ideální nejsou. Já používám, jsou takové ty metody vlastně, nebo teda online aplikace, přesně, nějaká ta whiteboard, nebo je Jamboard, ta je spojená s Googlem, kde vlastně nějaké nástěnky, kde odpovídají vlastně, kde ty žáci mohou přilepovat lístečky vlastně s těmi odpověďmi, tak to mi přijde taková nejjednodušší a vlastně nejblíže tady těm metodám, ale upřímně třeba s těmi signály, já učím tady přes Zoom, neučím přes Microsoft Teams, ty mají trošku omezenější vlastně tu možnost těch emotikonů, ale vlastně vyřešit to tady pomocí těch vlastně tady těch značek, palec nahoru, palec dolů, nebo v tom Zoomu je třeba červená, zelená. Takže třeba já, když jim dám nějaké tvrzení, tak oni mi zahlasují právě tou červenou, zelenou, jestli souhlasí, nesouhlasí. Pak jsou ty nějaké nástěnky. No a pak upřímně řečeno, to pro mě jde nějakými těmi kvízy. Už je to jako... Jo, nebo třeba ten Mentimeter, jak jste si vyzkoušeli na začátku, ten je podle mě na to také ideální. Uh-huh. Ten vlastně na to, jo, že vlastně tam taky záleží, jestli potřebuji vědět, kdo co, jak mi odpověděl. V tu chvíli už to musím nějak jako nastavit, ale tak. Uh-huh. Odpověděla jsem na otázku. Tady já nemůžu najít ručičku, jak se přihlásit. Já teda myslím, že úplně nejjednodušší, pokud skutečně mají děti, problém s připojením, tak je, aby to napsali všichni do chatu, ale odentrovali to až na pokyn. To znamená, neposílejte to tam hned, napište odpověď a až řeknu teď, tak to tam pošlete. A vlastně mám na jednu odpověď od všech. Jo, děkuji za tenhle komentář, co jsem úplně čet, vlastně jsem úplně zapomněla. To je přesně tak, to je úplně nejjednodušší. Pan Milan Telvák měl ještě dotaz? Já jsem chtěl říct právě to, co říkala těchto kolegyně, že tohle metodu používám a mám osvědčenou, že je vhodná. No. A při nejhorším, nebo tam občas tam jde, že to posílejí vlastně jenom tomu učiteli, tak případně, kdyby tam byl problém toho ovlivňování. Dobře, pojďme na právě co, já myslím, že teď jsme se k tomu krásně dostali v tom chatu, co by mohl být problém tady těch metod, co by mohlo to trošku negativně ovlivnit ten výsledek.
tak jak už asi bylo řečeno, tak to, že ty, kteří neví, tak se můžou rozhlídnout a prostě kouknout na správné řešení a to řešení jakoby tam napsat podle většiny. Že se můžou se rozhlídnout, ale oni se taky můžou bát, oni se vlastně můžou bát, to může se jich, že spolužáci budou posmívat, že odpovídají špatně a tak dále. A tady je to právě, třeba tahle technika je poměrně citlivá právě na ty vztahy ve třídě, na to budování těch vrstevnických vztahů. Nicméně já teď jenom rychle třeba takový tip, jak to dělat tam, kde to vážně ty vztahy nejsou dobré a nefunguje to, tak my jsme to s jednou paní učitelkou zaváděli pomocí zavírání očí. My jsme tady zaváděli semafor, o kterém bude říct za chvilku, a stíratelné tabulky. A vlastně bylo to tak, že byla položena otázka, paní učitelka řekla, tak promyslete si odpověď, napište jí, anebo si vyberte to kolečko toho semaforu, zavřete oči, ukažte mi teď, ano, děkuju, prostě až přehlédla, řekla, můžete dát dolů a pak otevřete oči. A podařilo se nám, i přesto, že tam opravdu jsme začínali na velice špatných vztazích, tak vlastně v květnu jsme se dostali. Ale není to jenom o té používání té techniky, to je zase přesně, to je ta komplexnost určitá toho komplexního pohledu, je to vlastně o tom cíleném budování těch vztahů a neustálém vysvětlování, proč se to má dělat, co to má jako za výsledek a co to přináší. A tak se v květnu dostali k tomu, že ty studenti si, nebo žáci, ty z té třetí třídy si vysvětlovali sami ty chyby, aniž by vlastně, když se tam jeden žáček hlásil, že tomu nerozumí, oni mu vlastně bez jakéhokoliv vlastně reakce té učitelky začali vysvětlit, počkej, v klidu, my ti to vysvětlíme, nic se neděje, takže jde se tam dostat. Ale trvalo to 9 měsíců. Jo, ale z velice špatných vztahů se opravdu dostali k tomu, kdy ty žáci si sami navzájem pomáhali. Takže jde tak taky začít. Tak, já ještě, protože k semaforu budeme mít určitě spoustu dalších ještě, takže ještě podržte prosím komentáře, při vás určitě napadnou podobné tady k tomu. Semafor je taková hodně, hodně známá technika formativního hodnocení. A neznamená to, ona je hodně známá, hodně používaná, neznamená to vůbec, že každý učitel musí používat. A její jakkoliv vlastně má určitý princip. A teď to opravdu chci říct, není nutné to používat vlastně v tom takhle, jak to vypadá, jak vám to tady představuju. Je to možné jakkoliv upravit. A ten princip je přesně nějaké určité sebehodnocení, nějaký sebereflexe toho, jak vlastně, jestli tomu rozumím nebo nerozumím. Ať už při jako odpověď na otázku učitele, nebo při samostatné práci. Například, že to může být signalizace při samostatné práci, kdy ta červená barva znamená nerozumím, potřebuji pomoc, nemůžu pracovat dál. Ta žlutá můžu pracovat dál, nejsem si jistý, potřeboval bych poradit. A ta zelená rozumím, jsem OK. Takže při té samostatné práci to může, vlastně já jako učitel obcházím třeba ty červené a ty žluté a zelené vlastně si poradí navzájem. A teď už je otázka, jestli mám ještě třeba další barvu, proto pracuji, teď mě nerušte a pak až teprve mám tu zelenou, už jsem hotov, můžu pomáhat, anebo to nějak jako ještě si prostě vykomunikují ty žáci mezi sebou. A tady právě může nastat právě ta situace, že se třeba ty žáci bojí otevřeně přiznat, vlastně ukázat třeba tu červenou, tak případně je možnost vlastně to ukazovat s těma zavřenýma očima. Ten semafor může mít podobu různou, může to být ty kelímky, třeba, že mám na stole kelímky, můžou to být kartičky, které ukazují, mám položené na stole, můžou to být pedvíčka, která opatří magnetem a nějaké přilepují na lavici nebo někam na tu lavici, nebo je třeba jedna paní učitelka z nějakého přírodovědného předmětu na druhém stupni. Říkala, že vždycky, když přijdou do třídy žáci, vezmou si tři víčka, vlastně po hodině tam nechávají jedno ležet. Na druhou stranu zase je potřeba nějak reagovat na tu situaci, tudíž když to budu dělat pořád vlastně každou hodinu takhle stejně a nebudu dávat zase pak jako zpětnou vazbu těm žákům, co jsem se z toho já odnesla, tak nevím, jestli to vlastně v tom dlouhodobějším měřítku bude fungovat, ale minimálně pedvíčka jsou jako dobrý vlastně nástroj pro ten semafor. A můžu to buď to zvedat, můžu to mít na lavici, anebo můžu mít i na stěně přilepené kola, kam budu nějak přilepovat jména žáku, ať už na kolíčku nebo nějakým papírkem, nebo tak. Napadá vás, chtěl by někdo sdílet, jak používá semafor on? Tam někdo zazněl, že kelímky, tak třeba jestli určitě tady jsou učitelé, kteří třeba s tím mají dobré... Jestli můžu, určitě. Lze použít takovýhle krychličky. Mhm.
Byly to, já nevím, jestli vás viděli, prostě to byly kostičky, barevné kostičky. Teď někdo a je to u prvňáků a musím říct, že to funguje velice dobře a že ty děti si fakt jsou zvyklí od začátku pomáhat. A trvá to chvíli, než se zaběhnou, to určitě, ale... Ale pak to má obrovský efekt, přesně děkuju moc za to. Pak to má velký efekt a jak má se s tím začne v té první třídě, kde ještě podle mě ty... ještě k sobě nejsou tak kritičtí a tak, tak pak už vlastně, pak už není co řešit v těch ostatních třídách, pak už vlastně člověk absolutně jako těží a vlastně buduje, vlastně tahle technika prostě pomáhá budovat vlastně to, budovat ty vztahy ve třídě. Já si dovolím, jestli můžu jenom krátkou poznámku, že když dělají žáci samostatnou práci, tak tím, že třeba někdo se už začíná trošku ztrácet nebo neporozumí zadání, tak mi to právě dá vědět touhle barvou a neříká, prosím, mohla byste, nerozumím, pojďte sem, takže to vlastně udržuje ten klid ve třídě, ale já zároveň jako reaguju a můžu k němu v tichosti jít, takže i přiznám. Nenarušuje to tu výuku tolik. Ano. Můžu se zeptat, to mají u sebe nebo to mají někde odložené na boku? To bylo na tu paní, co mluvila? Já když jsem jako s tím několikrát pracovala, tak mají ty kerýmky před sebou takhle na lavici s tím, že na začátku říkám, jako představím to jako takovou jakože vzácnost. Tady máme tady ty hezké kerýmky, já je mám ráda, já vám je propůjčuju. To je taková ta prevence, aby to nikdo jako nedloubal, nezházoval, nekresl a mají to opravdu jako na lavici před sebou. A mají to tak jako, že to používají vyloženě jenom na ten signál, ale nikoliv na... jakoby na něco jiného. A když prostě vidím, že to nefunguje, tak vlastně tomu žáku jakoby můžu odebrat tuhle možnost takhle se mnou komunikovat. A na konci hodiny jako je zase odevzdají a beru si je já k sobě. Děkuju. Já se omlouvám, jsem zrušila. Tady aspoň vidím v chatu, že sdílíte. Já to pak možná ještě tady doporučujete právě Nirpo, teď nevím, jestli to čtu správně, Nirpo, ten také doporučuje, výborný právě na to odpovídání těch žáků, tam toho dělat i více, nebo Sokrativ, je takový dobrý na kvízy. Ještě nějaké komentáře? Tak pojďme dál. Protože ten semafor se váže na nějakou sebereflexi. Sebereflexi toho, jestli vlastně jak na tom jsem a dávám nějaký signál tomu učiteli. A můžu to totiž třeba také podpořit třeba pro ty žáky, kteří by se vlastně báli ukazovat tu červenou, že to je vlastně právě způsob té komunikace, že tím prostřednictvím toho semaforu komunikuji s těmi žáky nebo se komunikuji s tím učitelem. A že vlastně červená neznamená, já to neumím, ale červená znamená, učiteli potřebuju pomoc, zastav, prosím, já potřebuju tvoji pomoc. Tak vlastně je to také asi o tom, jak to vlastně člověk jim vysvětlí. A teď jenom možná ještě takový detail právě z toho našeho výzkumu s tou paní učitelkou, s kterou jsme to zaváděli. Jak vlastně lze vnímat z té strany žáku ten semafor, tak oni a ty tabulky. Tabulky a semafor vnímali jako projev zájmu té paní učitelky o ty žáky. Ona říká, ona tím, že chce odpovědět od každého z nás a tím, že chce, abychom jí ukázali, jak se cítíme, tak ona o nás má zájem, ona nás má ráda. A vážně to někteří vlastně brali jako projev lásky od té paní učitelky. A jak bychom jinak dostali pomoc, když ona to vlastně nebude umět. To je hrozně důležité, mít ten semafor. Jenom tak, jako vlastně, jak potom ty žáci o tom mohou mluvit a jak je vlastně její vnímání, takové osobní, až osobní vnímání tady těch technik. A tím se dostáváme právě k určité... k propustkám, což je také nějaká reflexe toho, jak ty žáci vlastně vidí, ať už to učivo nebo to své vlastní učení. Kdy já jsem tady vybrala tři možnosti, na co zaměřit tu propustku, ale nejsou to, i vlastně těch propustek existuje mnoho a to je, ty mě taky přijde vlastně jako kategorizovat do kategorii takové limitující, to jenom spíš pro ty, kteří ještě propustky neznají, tak spíš jako inspirace, čeho se mohou týkat, že je mohou zaměřit na výsledek učiva, co se dneska naučil, ale nebo je můžu zaměřit na ten proces toho učení, rozuměl jsem v průběhu tomu a tomu, tak, anebo na hodnocení výuky vlastně toho, jak už směrem k učiteli, ale vlastně třeba co ho bavilo, které aktivity mu přišly přínosné a podobně. Asi
než jako vlastně se zamýšlet nad tím, na co přesně to chci jako zaměřit, ta teorie pro mě tady v tomhle, v téhle chvíli vůbec není důležitá, ale vlastně vždycky se zeptat sám sebe, co od nich potřebuju zjistit, nebo kam vlastně potřebuju nasměrovat tu jejich reflexi, jestli chci zrovna vlastně podpořit tu reflexi sám sebe z toho svého učení, nebo jestli já chci zpětnou vazbu na tu výuku, jestli vlastně, co si oni o tom myslí, tak vlastně to je asi ten cíl, vlastně jak na tom přemýšlet. A tady jsou nějaké příklady, jak třeba ty konkrétní propustky mohou vypadat. A je to jenom pár příkladů, existuje jich spoustu. Třeba doporučuji pak Joby blog, já tam pro vás jednu pak mám v závěru. Joby blog, tam je spoustu reflektivních karet, reflektivních, jak oni tomu říkají, reflektivní minutovky. A to je úplně výborné. Obzvláště pro hravější učitele a hravější žáky doporučuji Joby blog a jejich reflektivní karty. A reflektivní jednominutovky. No a jak tedy ta propustka může vypadat? Třeba právě na tom v té první třídě já mohu je nechat na konci té hodiny, kdy se věnuju psaní dvojky, tak je na konci té hodiny teda tak celou hodinu jsme teď trénovali dvojku a učili jsme tu dvojku a věnovali se dvojce, tak ji teď zkuste napsat a tady teda je vložení nalepili ke svému jménu. Ale ty propustky mohou být i anonymní. Zase záleží na tom, jestli chci vlastně tu propustku mít jako vlastně sledovat ten pokrok toho žáka, nebo jestli to vlastně vážně jenom ta informace o tom, jak ta hodina šla a jak mám naplánovat tu příští. Nikdy ta propustka funguje jenom tak, abych já zhodnotila vlastně tu proběhlou hodinu a co vlastně potřebuju tu příští hodinu udělat jinak, anebo co vlastně na co navazuju, na co je potřeba navázat a jak. Já třeba je zpravidla dávám anonymní. A jenom tehdy, když vlastně opravdu ty propustky míří na nějaký jako dlouhodobější proces, třeba když se ptám studentů, jaké považujete vaše silné stránky a slabé stránky ohledně jako prezentování nebo třeba referátu, když to trošku snížím na referáty, a když budu chtít, aby se k tomu pak vrátili, tak vlastně budu chtít, aby tam napsali svá jména. Nebo můžu se jich zeptat vyloženě, ani nezaměřovat přímo, vlastně neříkat, co přesně po nich chci, ale třeba jednu myšlenku, kterou si z hodiny odnáším, prostě kterou myšlenku si odnášíte a vlastně to nechat na nich, jestli zaměří se vlastně na to, co se naučili, nebo co získali od těch spolužáků, nebo třeba co je zaujalo vlastně v průběhu té hodiny, vlastně v tom stylu té hodiny. A já, když jsem jednou tuhle propustku zadala, tak opravdu ty studenti, bylo to velice různorodé, k čemu se to vlastně vázalo. Někteří opravdu řekli, co se naučili, konkrétní věc, kterou se naučili, a někteří komentovali vlastně ten styl výuky, že jim přišlo velice zajímavé třeba takhle postupovat. Nebo je nechat vlastně zhodnotit, co pro ně bylo zajímavé, co by třeba zlepšili v té hodině a co by vlastně třeba pochválili, co by ocenili v průběhu té hodiny. Někdo používá právě třeba, jak tady je ten tweet, že imituje vlastně sociální média, že má vytisknutou třeba znak Facebooku a vlastně, že vlastně Facebookují. No a teď něco propuskám. Teď budu ráda, když budete třeba sdílet vaše zkušenosti. A já se teď jenom zeptám, já jsem ztratila pojem o čase, kolik ještě vlastně máme. Ano, Katko, máme posledních 6 minut. Perfektní. Ale ještě se klidně můžeme chviličku pozdržet u těch propustek. Jestli má někdo nějakou osvědčenou metodu nebo techniku, jak to, co mu to třeba přináší. Asi ne, tak já pokročím. Ale třeba propustky mě přijdou takové jednoduché na zavádění, tak třeba doporučuji těm, kteří ještě vlastně vůbec nemají zkušenosti třeba, pro koho je vlastně všechno třeba nové, tak třeba propustky jsou úplně dobrý start. Já se omlouvám, tady sebehodnocení přeskočím, protože myslím si, že o sebehodnocení už teď nějaká řeč byla. A možná bych ještě se tady zastavila nad tím právě sumativním hodnocením. Jak třeba trochu podpořit, vlastně to trochu provázat, to, co třeba už jde více, vychází z toho, co vlastně se třeba děje právě v tom sumativním hodnocení potom. A to je třeba tříbarevný test, kdy já můžu předtím, než přijde nějaká čtvrtka nebo nějaký zásadnější test, nechat žáky vypracovat pracovní list nebo nějaký pretest a nejdříve v první fázi nechat žáky samotné bez pomoci vlastně ho vypracovat, odpovědět nějakou barvou, zapsat odpovědi nějakou konkrétní barvou, třeba modrou. V druhé fázi
opravit a doplnit odpovědi ve spolupráci s spolužákem nebo se skupinou spolužáků a zapsat nějakou jinou barvou, třeba zelenou. A ve třetí fázi nechat doplnit odpovědi z nějakých materiálů. A to už je na mě, co si vlastně, jakoby, jestli to bude učebnice, jestli to bude klidně internet, to už vlastně záleží na tom, zase na tom mém cíli vlastně a na tom záběru. A je to pro mě rychlá představa o tom, co vlastně umí ty jednotliví žáci, co mě ještě vlastně ta třída. A třeba to černé bude pravděpodobně něco, k čemu je potřeba se ještě vrátit. A bylo by ideální se třeba k tomu vrátit, že ho předtím ještě známkovaným testem. Protože to ty žáci pravděpodobně neumí. Nebo nejsou vlastně to schopni sami vymyslet ani vlastně dohromady. Takže vlastně je to přehled nejenom pro mě, ale je to vlastně i přehled pro toho třeba žáka, co vlastně on sám ví a na co potřeboval ty ostatní spolužáky nebo dokonce učebnici. Nebo je můžu nechat vlastně vůbec vymýšlet ty otázky před tím testem. Tady k tomu má pan Libor Opluštil nějaký komentář? Asi k tomuto? Můžete. Já jsem se, nezapnul jsem si mikrofon, omlouvám se, ještě jednou dobrý den. Já bych se chtěl rád vrátit k těm propustkám, jestli můžu ještě takhle. Určitě. Já mám takovou zkušenost, že teďka hlavně v té online výuce, v těch nějakých sebereflexích, žáci kopírují jeden druhýho, takže jeden řekne nějakou myšlenku a všichni to odkývou, že no, my to máme stejně, že jo. Takže jako ta výsledná hodnota pro mě je v podstatě nula, jo. Aha. No, a jak to je země, a takže to říkají? Nebo ano, no, protože, ano, no, asi je lepší, kdyby to psali každý sám za sebe, ale často z důvodu třeba času, že prostě už ten, tak hodina už se blíží ke konci, tak se jich ptám třeba i samostatně, každýho zvlášť, jo, třeba mám menší třídy, učím angličtinu, mám menší třídy, tak se ptám každého zvlášť, to si od nás víc dnešní hodiny, že jo? No, tak první něco řekne, no, druhý zopakuje v podstatě to stejný, třetí k tomu přidá jedno slovo a výsledek je takový, že v podstatě kopírují jeden druhý. No. Ano, já možná nechám další slovo, možná třeba zareagujete vy sami na to. Paní Ano Chocholová. Dobrý den, já jsem jenom chtěla k tomu říct, že jsem učila celý život na druhém stupni a že opravdu jako puberťáci k tomu mají sklon říkat to, co si myslí oni, že já chci slyšet, nebo se kopírovat, ale záleží na tom, jak dlouho je člověk vede a časem se to, myslím, odstraní. A mně se třeba osvědčilo, že jsem jim dala otázku reflektivní na konec hodiny a k tomu jsem třeba řekla, a teď ještě odpovězte vy, kteří jste kopírovali svoje kamarády napůl v legraci a oni časem pochopili, že to smysl nemá, ale vždycky se tam objeví někdo, kdo bude druhýho kopírovat. Ale je to otázka jako dlouhodobějšího vedení, myslím. Panu Liborovi jenom spíš jako takový optimismus, že se to dá nějakým způsobem korigovat. Děkuju. Abych vám to ještě jako rozšířila, oni mnohdy vysokoškoláci nejsou schopní vlastně jako reflektovat tu realitu. To není jenom o středoškolácích, ono to bohužel je i jako na vysoké škole, já se potýkám úplně se stejným problémem. A je to přesně zase o tom dlouhodobějším. A teď možná ještě než dám teda slovo Pavle, taky jednou z možností, ono není možné vlastně si, já ty žáky to nejdřív musím naučit. Ono je jasné, že to neumí, já to musím nejdřív naučit. A jednou z těch možností, jak jim můžu pomoct, je vlastně zaprvé, že já jim to ukážu, jak vlastně o tom mluvit. Že já vlastně sama tu nějak to učivo budu reflektovat. A nabídnu jim třeba nějaké startéry, nabídnu jim nějaké nedokončené věty, aby právě se nemuseli furt opakovat. Oni vážně nemusí mít nápad, jak to říct. Jo? A tak vlastně mít třeba na tabuli šest vět, jak vlastně začít třeba tu větu, rozuměl jsem, jo, dát nějakou třeba strukturu, aby nemuseli kopírovat ty žáky, ale vlastně oni potřebují mnohdy pomoc. To minimálně na začátku, když třeba s tím nebudu začínat, tak ta reflexe nebude moc hluboká, ale vlastně bude se to jako zlepšovat. Ale je nutné určité nějaké modelování a vlastně dát jim, ukázat jim, jak by ty komentáře mohly vypadat. Tak máme tady ještě dvě ruce nahoře, já bych dala tady ještě dvou lidem tady slovo a Katko, vás bych potom poprosila uzavřít seminář, protože náš čas se naplnil. Takže prosím paní Skurovcovou.
Tak jednak jsem chtěla říct, že když pomáhají právě ty návodné věty, takže to přesně teď zaznělo, ale když ty žáci třeba řeknou, no já jsem chtěl říct zrovna to samý, tak vlastně mě se třeba osvědčuje říct, jako tak to klidně zopakuj svými slovy. Aby to neodbyl tím, jo, to samý, jdeme dál, tak já říkám fajn, tak klidně to samý, ale po svým. A to je takový trošku už jenom to, že to zopakujou, je nějak posouvá dál. Mm-hmm. Děkujeme. Paní Ilono? Ano, dobrý den. Já jsem jenom chtěla říct, já dělám ty propustky individuální. Nedělám je teda každou hodinu, ale osvědčilo se mi a děti to hrozně baví. Je to teda nižší ročníky na druhém stupni, že si je postavím před tabuli a vlastně ti, co odpoví sám za sebe, nebo se můžou poradit se spolužáky, tak si přeběhnou ke dveřím. Jo, a potom těch dveří na mě počkají a pak jako odcházíme po té hodině společně do šatny, takže takhle individuálně se to třeba osvědčilo mě a děti se o to sami hlásí, že to takhle chtějí. A děláme to opravdu na otázky, co jsme probrali v té hodině. Třeba je, jak říkala tady paní přede mnou, některé dávám stejné, nedávám zákeřné těžké otázky, dávám třeba i úplně stejné věty, jenom ať mě prostě dokážu do toho místa, do té věty doplnit tu záležitost, kterou jsme probírali. Takže asi tak. Úplně, přesně tak, ty propustky můžou být velice, velice jednoduché. Velice jednoduché. Tak já vidím, že se sice asi další hlásí, ale obávám se, že asi nemáme čas. Je to tak? Ano, poprosím vás, Katko, nějaká zhrnující slova. Možná ještě jenom tohle a fakt už pak už ukončím, slibuji, že vlastně ať už dělám cokoliv v té hodině, tady je to třeba vlastně vztaženo k referátu, že je potřeba o tom přemýšlet v takovém určitém zase tom kontextu, že tomu předchází nějaký cíl, proč vlastně vůbec tu aktivitu vlastně jsem jakoby zařadila do toho vyučování. Měl by se k tomu vázat třeba nějaká ta kritéria, které ty žáky nejenom mi pomohou právě v tom hodnocení následném, ale povedou ty žáky na té, vlastně v té přípravě. A pak následuje nějaké to hodnocení. To už asi teď už do tohohle nemá cenu zabírat. A mám pro vás jenom takovou myšlenku na závěr, právě která pochází z toho jobbího blogu, kterou jsem vám doporučovala právě třeba pro ty propustky. Se možná zamyslet třeba nad svým vlastním vyučováním. Taková technika 3Z, zavedu, zachovám, zruším a zamyslet se nad tím svojí výukou jako nad určitým majákem a zamyslet se nad tím, co mi stojí pevně v tom vyučování, co funguje, co opravdu funguje, na čem můžu absolutně stavět. A pak to světlo, to, co zavedu, je něco, o čem potřebuji získat více informací, líbí se mi to, chtěla bych to vyzkoušet, prostě ještě to příliš neznám, tak co bude vlastně to světlo. A jak právě třeba Dylan William říká, že všichni učitelé pracují dobře, ale jenom je potřeba někdy se zamyslet nad tím, co přestaneme dělat dobře, abychom něco mohli dělat ještě lépe. Tak co budou ty vlny, které třeba co na chvilku přestaneme dělat, abychom měli čas právě na ty jiné techniky, nové techniky formativního hodnocení. Tak já vám moc děkuju. Náš čas se naplnil, dokonce jsme trošičku přetáhli, takže já doufám, že to nepůjde na úkor vaší pohody polednové přestávky. Kateřino, já vám moc děkuji za velmi přínosný vhled do konkrétních technik a strategií, jak formativní hodnocení naplňovat. Děkuji vám všem ostatním za to, že jste se tak hojně zapojovali do diskuze. Je moc fajn vlastně vnímat a poslouchat, že už je taková spousta učitelů, kteří opravdu se formativnímu hodnocení věnují.